Ještě taková kulturní vložka před začátkem. Chtěl bych poprosit mého posledního patrona Petra Kupského, aby se mi ozval buď na Discordu, Instagramu, Facebooku nebo na e-mail, prostě kamkoliv, aby jsme spolu mohli vyřešit jeho odměny za jeho podporu. Jo, děkuju moc a to je všechno a teď už si užijte zbytek produkce. Vítám vás u dalšího videa, které vlastně můžu zařadit do dvou kategorií, a to do Sabatonu a Síně hrdinů. Hlasování pod minulým dílem ze série Sabaton, totiž nakonec po menším rozstřelu na Stropolu, vyhrála píseň Far From The Fame, neboli v překladu Daleko od slávy. Jen připomenu, že hlasování o příštím dílu série Sabaton bude probíhat pod tímto videem, tedy první částí o příběhu Karla Janouška. Pravidla jsou stejná jako dříve. Do komentářů napište jméno skladby, která ještě zpracována nebyla, a tu, která bude mít nejvíce lajků, následně zpracuji. Jinak samozřejmě u toho trošku používejte mozek, protože některé písničky, například z alba Metalizer, prostě zpracovat nejdou. Děkuji tedy předem za používání tohoto orgánu a jdeme dál. Náš stát měl za svou historii několik maršálů. Jmenujeme například Albrechta z Valdštejna nebo Josefa Václava Radeckého z Radče. Od vzniku republiky však maršálská hodnost v naší armádě neexistovala a neexistuje dodnes. I proto mohl náš voják jen těžko dosáhnout této nejvyšší vojenské hodnosti. Našel se však jeden muž, který se i přesto maršálem stal, a to přímo leteckým maršálem RAF. Dámy a pánové, muže, o kterém pojednává píseň Far From The Fame, a který se tímto stává i šestým členem naší Síně hrdinů, snad není ani potřeba představovat. Není jim totiž nikdo jiný než letecký maršál RAF a armádní generál Československé armády, pan Karel Janoušek. Já se jmenuji Lukáš, jsem historický dobrodruh a tohle je jeho příběh. Karlův životní příběh se začal psát v předposlední říjnový den roku 1893 v Přerově. Zde se do rodiny oficiála rakousko-uherských drah Karla Janouška narodilo druhé dítě. Tentokrát syn, který tak zvětšil rodinu na čtyři členy. Již o rok dříve totiž manželé přivítali na světě jeho starší sestru Jindřišku. Bohužel, stejně jako v případě Josefa Šnejdárka, je i rané dětství Karla Janouška poznamenáno těžkou ztrátou. Jeho maminka Adelheid, která byla Rakušanka, umírá, když jsou Karlovi dva roky. Otec chvíli truchlí, ale nakonec se znovu ožení. Tentokrát s Češkou Boženou Křemínkovou. Brzy se tak rodina Janoušků ještě lehce rozroste. Karlovi přibudou čtyři sestry a pět bratrů. Celkově je tak v rodině 11 dětí a to už je opravdu velké číslo i na tehdejší poměry. Když Karel doroste, začne samozřejmě svou povinnou školní docházku. V Přerově tak absolvuje obecnou a měšťanskou školu. V roce 1904 pak nastupuje na vyšší státní gymnázium, které se nacházelo rovněž v jeho rodném městě. A jít na gymnázium byl rozhodně chytrý tah, protože už relativně v raném věku se u Karla ukázalo, no jak to říct, no že měl takzvaně volšové ruce. Prostě byl nešikovný a různé ruční práce mu nějak extrémně nešly. Co mu ale chybělo v šikovnosti rukou, o to více měl šikovnou mysl. Paradoxně i přesto, že byl nešikovný, dokázal prý skvěle hrát na hudební nástroje. Již na gymnáziu se začíná pomalu a jistě formovat jeho protirakouský názor a staví se za svobodu svého národa. Naproti tomu ale rozhodně nepatřil k žádnému extrémně radikálnímu křídlu, v čemž jistě hrála roli i to, že měl zesnulou maminku, která byla Rakušanka. 10. července 1912 Karel Janoušek maturuje. Bohužel velká rodina si nemohla dovolit Karlovi zaplatit studia na univerzitě, a tak po maturitě i hned nastupuje do práce. Absolvuje ještě úspěšně abiturentský kurz a začíná pracovat jako úředník ve firmě svého strýčka. To se již pomalu schyluje k první světové válce. Právě zaměstnání u jeho strýce Karla zpočátku uchránilo před vojnou. Jeho strýci se zdárně dařilo odkládat synovcovo povolání do služby za císaře pána, leč nemohlo to tak fungovat donekonečna. Situace na frontě se rapidně mění v polovině roku 1915, když se Itálie rozhoduje vstoupit do války na straně dohody. Rakousku-Uhersku tak vzniká nový nepřítel, tentokrát na jižní frontě, se kterým Rakousko i Německo počítali původně jako se svým spojencem.
Je tedy nutno i hned reagovat a co nejrychleji posílit tuto frontu. Jsou tak povoláni další muži do zbraně a mezi nimi je tehdy i 21-letý Karel Janoušek. Řadový úředníček v té době ještě asi ani netuší, že armáda se stane jeho velkou láskou a že ve službách vlasti stráví dalších 33 let svého života. A už vůbec by je asi nenapadlo, že dosáhne nejvyšší vojenské hodnosti vůbec. Rukuje k 57. pěšímu pluku. Díky gymnáziu je Janoušek zařazen do kurzu pro poddůstojníky, který úspěšně absolvuje. Na přelomu let 1915 a 16 tak putuje na italskou frontu. Zde stráví necelý půl rok, když se v červnu 1916 přesouvá i se svým plukem na frontu východní proti Rusku. Zde nedlouho na to, již 2. července, upadá Janoušek do ruského zajetí. Tady mladý a malý Karel příliš nestrácí čas. Ano, malý Karel, protože měřil jen asi 167 cm. Janoušek nastupuje do 2. srbské dobrovolnické divize v Oděse a vydává se zpátky na frontu. Tentokrát je již na druhé straně barikády. Srbská dobrovolnická divize se stala jakousi kolébkou pro naše budoucí armádní špičky. Právě jí si totiž prošla společně s Janouškem taková jména, jako byl Vojtěch Boris Luža, Sergej Inger nebo František Moravec. Ale ani tady Janoušek moc dlouho nepobyl a už v říjnu 16. roku vstupuje do československého vojska na Rusy. Konkrétně do 1. československého střeleckého pluku mistra Jana Husy. A důvody k tomu byly více než pochopitelné. Například srbská dobrovolnická divize totiž nebyla tak úplně dobrovolná. Vlastně pro některé spíše naopak. Zajatí Chorvaté, Slovinci a další jižní Slované byli nuceni do ní vstoupit, i pokud nechtěli. Často tak docházelo k různým potyčkám nebo šikaně, ale také dezerci. Morálka v jednotce tak byla značně nejistá, řekněme. Oproti tomu velkou výhodou jednotky bylo, že nový člen získával stejnou hodnost, jakou měl v původní armádě, než byl zajat. Což bylo velmi neobvyklé a minimálně při vstupu do našich legií vojáci rozhodně tento luxus neměli. Když tedy Janouška oslovil přímo Otakar Husák, jeden ze zakladatelů české družiny a také jeden z nejvýznamnějších a nejlepších legionářů vůbec, a nabídl mu přestup do československého vojska, je pochopitelné, že Janoušek dvakrát nepřemýšlel. Jeho názor nezměnil ani fakt, že přestupem do našeho vojska se mu snížila hodnost z poddůstojníka na naprosté minimum, neboli střelce, tedy obdobu vojína. Mimochodem, právě na Janouškovu rychlém, ani ne měsíc trvajícím postupu ze zajatce na dobrovolníka v řadách srbské armády, je jasně vidět jeho vlastenecké cítění. Sám na toto období Janoušek poté vzpomínal takto. Když jsem padl do zajetí, rozhodl jsem se s několika kamarády účastnit se aktivně boje za samostatnost našich národů. V květnu následujícího roku Janoušek absolvuje důstojnický kurz. Následně se stává velitelem čety, a to právě chvíli před nejslavnější bitvou našich legií, Zborovem, kterého se také aktivně účastní. Bohužel je během dobývání třetí linie zákopů těžce zraněn, je zasažen střelou do boku a jeho stav je velmi vážný. Nakonec ale své první zranění ve službách Československa zvládne a vrací se zpátky na frontu. Situace se zatím velmi mění, dochází k revoluci a ruská armáda se začíná rozpadat. Čechoslováci se snaží opustit Rusko a přidat se do řad armády ve Francii. Části z nich, mezi kterou patří například i Janouškův kamarád, již zmíněný Otakar Husák, se to i podaří. Naprosté většině však nikoliv. Rozhořívají se boje mezi bílými a bolševiky. Legionáři postupující na Vladivostok se již brzy budou muset chtě nechtě rozhodnout, na kterou stranu konfliktu se postaví. Cestou jsou totiž jejich vlaky stále odstavovány na vedlejší kolej. Ze Sibiře na západ totiž proudí tisíce německých a rakousko-uherských zajatců, které se sovětské Rusko zavázalo navrátit při Brest-Litevském míru. Navíc legionářům hrozí zpočátku i to, že území, na kterém jsou, bude obsazeno Němci. Aby to nebylo všechno, Sověti si stále brousí zuby nejen na výzbroj našich legií, ale i na ně samotné. Lev Davidovič Trocký má jasno, chce naše jednotky odzbrojit a následně je třeba i násilím zařadit do Rudé armády. Pomyslný pohár přetéká 14. května 1918 v Čeljabinsku. Kdo by snad nikdy neslyšel o čeljabinském incidentu, tak nedávno jsem o této důležité události našich dějin udělal video.
A to právě z důvodu, abych se nemusel ve videích stále opakovat. Odkaz byste teď měli vidět v pravé horní straně obrazovky, takže pokud jste neseznámeni s touto událostí, tak stačí jednoduše kliknout a shlédnout video. Po incidentu v Čeljabinsku se tedy rozhořívá povstání našich legií a ty se otevřeně staví proti bolševickým jednotkám. I přesto, že jsou početně slabší a daleko hůře vybavené, vyhrávají naše legie bitvu za bitvou. A nejsou ani nějak vzácné případy několikanásobného přečíslení. Dojde i k několika událostem, kdy musí naši legionáři dobíjet bolševická postavení pouze za pomoci kamení a teprve zde získávají zbraně od mrtvých nebo prchajících bolševiků. Janoušek se pak samozřejmě do vystoupení naší armády také zapojuje. Velmi se vyznamenává jako velitel čety například v bojích o Kazaň na podzim roku 1918. Legionáři město brání zhruba měsíc. Kazaň můžeme vlastně označit za jakýsi zlomový bod. Čechoslováci měli bojovat ve spojenectví se zdejšími Bělogvardějci. Jejich spolehlivost ale byla však naprosto bídná a zdejší obyvatelstvo na tom bylo ještě hůře. Zatímco tak Čechoslováci bojovali s nepřátelskou přesilou a umírali v cizí zemi a v cizí válce, v nedalekém městě se pořádali psí dostihy a stal se zde nedostatkovým zbožím dalekohled, protože každý z města chtěl vidět, jak to vypadá o kousek dál, kde se cizinci z několik tisíc kilometrů vzdálené země bijí o to, kdo bude vládnout v Rusku. Československé legie se nakonec musí stáhnout. Velkou vinu na tom nesla právě nespolehlivost jejich spojenců, kteří je nedokázali dostatečně podpořit. Za skvělé výsledky v boji je Janoušek následně povýšen na hodnost poručíka. Ale jak jsem původně mluvil o zlomu, Kazaň byla právě jednou z několika bitev, kdy se Čechoslováci silně zklamali v Bělogvardějcích. Pochopili, že jsou vlastně pouze zneužiti k naplňování cizích politických cílů. Díky tomu velice rychle poklesává morálka a chuť bojovat. Šířila se také agitace bolševiků, která nakonec vyústila v to, že některé jednotky odmítly dále bojovat. Právě tato situace následně vedla k sebevraždě plukovníka Josefa Jiřího Švece, jednoho ze zakladatelů našich legií v Rusku. Jeho smrt paradoxně ve vojácích probudila nové vzepětí a zlepšení morálky a chuti k boji. Na Karla Janouška neměl pokles morálky nejspíše moc velký vliv a patřil k jakémusi tvrdému jádru našich legií. O čemž svědčí to, že byl právě během této krize v našich legiích povýšen na velitele roty. Následně bojuje jednu ze svých velmi důležitých bitev. Má pod velením 500 legionářů a musí ubránit strategicky důležitou tajšeckou železniční stanici. Jeho jednotka úspěšně drží pozice, i když na ně útočí až trojnásobná přesila rudých. Janoušek a jeho vojáci však vytrvají. Ovšem Karel je podruhé raněn. Tentokrát ještě vážněji než prvé. Za své zranění a skvělé výsledky v boji získává francouzský válečný kříž s palmou. Ze svého zranění se však zotavuje velmi dlouho a do bojů už se následně nezapojuje. Na přelomu ledna a února 1920 odplouvá Janoušek jedním z prvních lodních transportů do Československa. A na báze, během které Čechoslováci ovládli celou transsibirskou magistrálu a vládli tak území o rozloze dnešní Evropy a o délce několika tisíc kilometrů, je tím pro něj u konce. Takzvanou jižní cestou přes Indii, Suezský průplav a Itálii tak míří domů, do svobodného Československa, které má za sebou v té době již rok a půl existence a dvě další vítězné války. Po příjezdu se relativně rychle rozhoduje, že zůstane aktivním důstojníkem v československé armádě. Jistou motivací v tom byla jistě i finanční situace. Legionáři totiž z velké části nedostali žolt a pro mladou republiku, která už tak měla dost problémů, představovalo v podstatě nepřekonatelný problém postarat se o všechny válečné veterány tak, jak by si zasloužili. Janoušek tak po vstupu do armády povyšuje na velitele praporu a v srpnu roku 1920 nastupuje v Praze do kurzu pro výchovu důstojníků hlavního štábu. Tento kurz vedli důstojníci francouzské vojenské mise v Československu. Na začátku roku 1921 je na doporučení jeho bývalého velitele Karla Kutlvašra povýšen do hodnosti kapitána. Kutlvašer byl rovněž velmi důležitou postavou našich legií a mimo jiné hrál důležitou roli i v závěru druhé světové války, kdy byl jedním z čelních představitelů našeho národního povstání.
Tento důstojník si všiml velmi ctižádostivého a perspektivního Janouška již v legiích. A je třeba říci, že se dosti zasloužil o to, jak rychle Janoušek ve své kariéře stoupal. 24. října 1921 se Janoušek zúčastňuje mobilizace naší armády pod velením legendárního Josefa Schneidárka. V Maďarsku totiž v té době probíhal pokus Karla Habsburského o znovu navrácení na trůn. Na to okamžitě reagovala řada států Evropy, zejména pak státy Malé dohody, které zahájily mobilizaci a jejich vojska stála během krátké doby na maďarské hranici. Bylo jen kousek k tomu, aby započala další válka. Karel ale nakonec shledal své snahy marné a sám od svého pokusu nakonec upouští. Vše tedy dopadne dobře, ale navíc mobilizace naší armády proběhla naprosto skvěle a hlavně neuvěřitelně rychle a bez větších problémů, což Mladé republice zase o něco zvedlo mezinárodní prestiž a zároveň jasně demonstrovalo okolním státům, že předchozí vyhrané války nebyly náhoda a že se za svou svobodu hodláme být. Janoušek se během mobilizace rovněž skvěle osvědčil a projevil svůj významný organizační talent. V následujícím roce můžeme pak v jeho hodnocení číst toto. Přímá povaha s náklonností ku vznětlivosti. Koná svoje povinnosti s nejvyšší pílí a horlivostí. Ku povýšení způsobilý. V tomto roce se díky skvělým hodnocením dostává na Vysokou školu válečnou. A to přímo do jednoho z vůbec prvních ročníků, který také dostává název ročník maršála Foše, což byl jeden z nejdůležitějších velitelů na straně Francie během Velké války. A tento ročník byl doslova prosycen velkými jmény. Jmenujme si jenom některé. Vojtěch Luža, Sergej Inger, Rudolf Viest, Oleg Procházka, Emanuel Moravec, ale také třeba Čeněk Kudláček, který se posléze účastní československé vojenské mise v Bolívii, o které jsem mimochodem také točil video a odkaz na ní najdete v pravém horním rohu, kdybyste ho ještě náhodou neviděli. V podstatě od zhora až dolů šlo o budoucí veledůležité představitele naší československé branné moci. V ročníku bylo celkově 50 studentů. V roce 1923 všichni až na jediného studium dokončují. Zatímco Vojtěch Boris Luža se stal naprostým premiantem ročníku, s Janouškem už to tak slavné nebylo. Skončil na 42. místě a byl hodnocen pouze průměrně. Velitel Vysoké školy válečné, Amédée Jammet, uvedl v Janouškově hodnocení toto. Důstojník inteligentní, jemuž neschází smysl pro taktiku. Ještě trochu mladý, vyhraněný a někdy nestejný. Umístil se jako průměrný ve všem. Jest schopný být dobrým důstojníkem generálního štábu pod pevným a osvíceným vedením. Jedničkářem s excelentním prospěchem tedy rozhodně Janoušek nebyl. Ale po kurzu se stal součástí elity armády, která měla jenom několik málo stovek členů, což mu, i když patřil do jejího průměru, otevíralo dveře k velké kariéře. Po úspěšném dokončení školy působil půl roku jako člen 3. oddělení štábu zemského velitelství pro Čechy. Nadřízeného mu na tomto oddělení dělal jeho bývalý spolužák Sergej Inger. Během jeho působení v Praze se na služební cestě setkává s podplukovníkem letectva Vlastimilem Fialou. Oba spolu často a dlouze diskutovali, až se dostali také k úloze relativně nové zbraně, a sice letectva. Fiala už byl z Janouškova neústupného chování tak v koncích, že napůl sarkasticky poznamenal, aby se tedy Janoušek stal letcem a ukázal jim, jak to má vypadat. A Janoušek o tomto vtipu začal skutečně přemýšlet. V jeho následujícím rozhodnutí přejít k letectvu sehrálo velkou roli i to, že byl prostě průměrný. Zatímco v pozemní armádě by mezi jmény jako byl Radola Gajda, Lev Prchala, Josef Šnejdárek, Jan Syrový nebo Vojtěch Boris Luža a další jenom těžko prorážel a představoval by tak pouze řadového důstojníka generálního štábu, tak u letectva bylo důstojníků s jeho vzděláním podstatně méně a on tak měl mnohem větší šance prorazit. Po několika měsících se tak rozhoduje lehce přesměrovat svoji kariéru a díky tomu se stane legendou a získá pozici, které by v pozemním vojsku nikdy nedosáhl. 10. února 1924 nastupuje jako štábní kapitán na letecké učiliště v Chebu. Janoušek o tom později poznamenal. Zamyslel jsem se nad tím. Vše nové a neprozkoumané mě vždycky přitahovalo.
A tak jsem neřekl ne. Zdravotní zkoušky dopadly dobře a mě přemístili do letecké školy. Naše letectvo bylo v té době jedno z nejlepších na světě a procházelo velmi rychlým vývojem. O ten se zasloužila mimo jiné i snaha spojit státy Malé dohody. Jelikož s Rumunskem jsme měli jenom minimální hranici a navíc na zoufale zaostalé podkarpatské Rusy a s Jugoslávií jsme žádnou hranici neměli vůbec, bylo logické, že nešlo budovat nějaké rozsáhlé společné železniční trasy, ale spoléhalo se na to, že tuto úlohu spojovatele přebere právě letectvo. Krásnou ukázkou našeho rozvoje budíž fakt, že v roce 1923 bylo 46% strojů v našem letectvu československé výroby. O 5 let později naše stroje již tvořily 95%, což je opravdu fenomenální číslo na takto malý stát. A navíc k tomu naše firmy Letov nebo Avie ještě stíhaly dodávat velké zakázky nejen do zemí Malé dohody, ale do řady dalších světových států. Při Janouškově nástupu do učiliště v Chebu vzniká zajímavý paradox. Janoušek zde pracuje jako pedagog, kdy přednáší taktiku a také organizaci, ve které zejména vynikal. Společně ale s jeho výukou sám nastupuje jakožto student základního leteckého kurzu. Dokonce se stává jedním z nejstarších studentů na tomto učilišti vůbec. Ve věku přes 30 let je již přeci jen trošku za zenitem toho, aby budoval kariéru pilota. Ale to Janoušek nemusí a vlastně ani nemá v plánu. Po dokončení základního leteckého výcviku absolvuje ještě kurz pro pozorovatele, kvůli kterému je dočasně přeložen na 2 měsíce ke 3. leteckému pluku Milana Rastislava Štefánika do Vajnor u Bratislavy. Ale Karel se nevěnoval jenom své kariéře. Posun nastal i v jeho osobním životě, když si 25. listopadu 1925 řekli své ano s Annou Steinbachovou. Pár bohužel zůstal bezdětný. Místo toho si ale pořídili foxteriéra Jupíka. Všichni tři pak bývali velmi častými návštěvníky různých kulturních a společenských akcí po celou první republiku. Mezi jeho nejdůležitější reprezentační úkoly pak patřilo hlavně doprovázení představitelů Malé dohody při jejich návštěvách v Československu. Poté, co byl Janoušek chycen do Chomoutu, tak konečně nastupuje a úspěšně zvládá pilotní výcvik a následně absolvuje i výcvik pro piloty dvoumotorových strojů. 1. ledna 1926 se tak oficiálně stává polním pilotem letcem. Dle hodnocení si velmi dobře vedl v teoretických předmětech a schopnostech pozorovatele. Ovšem jako pilot byl hodnocen spíše průměrně až podprůměrně. Projevila se zde evidentně opět jeho vrozená nešikovnost, ale svou roli mohla sehrát i jeho zranění z Ruska a také zranění, která utrpěl při výcviku samotném. Při nehodě totiž utrpěl zranění hlavy a do konce života pak trpěl silnými a častými bolestmi hlavy. O jeho schopnostech jakožto pozorovatele jasně vypovídá fakt, že se v létě 1928 zúčastnil 2. ročníku závodů zeměmi Malé dohody a Polskem. Celkově se tohoto závodu zúčastnilo 23 posádek strojů. Janoušek se společně s pilotem Františkem Klepšem umístil na 3. místě. Odměnou jim tak bylo 25 000 korun československých, což bylo v té době několik průměrných ročních platů. Vezmeme-li v potaz, že průměrná měsíční mzda se tehdy pohybovala někde mezi 600 a 900 korunami. Po svém dokončení výcviku polního letce funguje na řadě různých pracovišť, ale nikde se moc dlouho nezdrží. Zároveň ale nezahálí a udělá si ještě další kurz, a to protiletecké obrany. Nakonec se na chvíli usídlí na pozici přednosti letectví na Ministerstvu národní obrany, což znamenalo, že zastával v podstatě 2. nejvyšší post, který v našem letectvu existoval. Od srpna do září 1930 je pak služebně vyslán do Francie, aby zde načerpal další znalosti a poznatky u větších leteckých jednotek, než u kterých kdy sloužil do té doby. Po návratu zpět se stává velitelem leteckého pluku v Praze. Následně začne projevovat své znalosti v oboru, dá se říci, tak nějak na všechny strany. Píše do odborných časopisů, učí taktiku letectva v kurzu pro vyšší velitele, stal se také spoluautorem 1. československé knihy o taktice a nasazení letectva. Zde autoři popsali jednotlivé úkoly a způsoby nasazení různých druhů bojových letounů a věnovali se také činnosti protiletecké obrany.
v roce 1933 Janoušek úspěšně absolvuje kurz pro vyšší velitele. Zde již zaznamenává lepší výsledky než na Vysoké škole válečné. Umístil se 8. z celkových 20 absolventů a velitel kurzu, divizní generál Václav Kopal, do jeho hodnocení napíše toto. Velmi ctižádostivý důstojník, nadaný, bystrý, má značné vojenské vědomosti v letectvu. Ve všeobecné taktice a ve zbraních je mu ale zapotřebí ještě další práce, aby jeho rozhodování bylo vždy samostatné a logické. Díky absolvování tohoto kurzu již měl Janoušek dokončené nejvyšší možné vojenské vzdělání a znamenalo to, že má tak otevřená vrátka vlastně na jakýkoliv post v letectvu, za předpokladu, že bude mít vlastnosti a píly, no a také trochu toho štěstíčka se tam dostat. Následně se stává velitelem letectva na zemském velitelství v Praze pod generálem Josefem Votrubou, který mu mimochodem při cvičení v září 1934 udělil pochvalu. Na této funkce pak setrvává Janoušek až do rozpadu první a druhé republiky. Na začátku 30. let se také začíná psát příběh velkého soupeření. Každý hrdina má svého protivníka. Batman měl Jokera, Spider-Man Green Goblina, Janouškovým nemezis se stává Alois Vicherek. Tito dva muži byli v podstatě jako oheň a voda. I přesto měli ale mnoho společného. Oba byli vysocí důstojníci v letectvu československé branné moci, oba měli skvělé výsledky a oba byli velmi ambiciózní a ctižádostiví. K letectvu ale oba muži přišli úplně jinak a měli k němu i lehce rozdílný postoj. Janouškovu cestu jsem popsal. Vicherek oproti tomu stál u zrodu našeho letectva od úplného počátku. Začal totiž létat jako pilot už u našich legií v Rusku. Na rozdíl od Janouška byl prvotřídním pilotem a to slovo prvotřídní, prosím dvakrát, co dvakrát, třikrát podtrhnout, protože měl na svém kontě vítězství v různých leteckých soutěžích a dokonce několikrát stanovil i nový světový rekord. O evropských a národních rekordech ani nebudu mluvit, protože bychom tady byli ještě do zítra. Během 20. let vystudoval Vicherek prestižní leteckou akademii v Paříži. Mezi našimi piloty by se tak těžko hledalo větší hvězdy. Tam, kde Janoušek exceloval ve znalostech taktiky a organizace, Vicherek zase vynikal ve znalosti vlastností strojů samotných, jejich fungování a tak dále. Zatímco Janoušek si letectvo původně vybral, upřímně řečeno spíše jako jakousi jednodušší cestu ke kariérnímu postupu, tak pro Vicherka bylo letectví celoživotní vášní. A zatímco Vicherek se například v hodnosti generála snažil dostat do Spitfireu ještě během druhé světové války a létat jako řadový pilot proti Němcům, tak Janoušek si asi od poloviny 30. let už nikdy nezalétal. Neměl na to prostě čas a posléze, jak sám uvedl, už prostě asi létat nedokázal. Například od AV 534 byl například k poslednímu Spitfireu docela veliký skok a to ovládání a složitost toho stroje byla úplně někde jinde. I proto se Vicherka silně dotklo, když jej v jeho očích neumětel a úředníček Janoušek předběhl a usedl na jemu slíbené místo velitele leteckého pluku v Praze. Vicherek tak musel zůstat stále na pozici zástupce velitele. Postupem času ale Janouška v naší armádě překonává a stává se nakonec přednostou letectva na Ministerstvu národní obrany. Tedy vlastně nahrazuje Janouška v jeho předešlé funkci, což samozřejmě zase bylo solí do Janouškovy rány. Jejich spor posléze nejvíce vyeskaluje hlavně v době druhého odboje ve Francii, kde ale nakonec Vicherek projevuje ochotu jejich dlouholetý spor a vzájemné křivdy odložit a společně táhnout za jeden provaz. Jeho nabídku ale Janoušek nepřijme, ale o tom si více povíme až v příštím videu. Rok 1935 je pro budoucího maršála rokem velké změny. Získává nového nadřízeného. Zemským velitelem pro Čechy se totiž stává armádní generál Sergej Vojcechovský, který byl původem Rus. V této době však šlo nejspíše o nejlepšího generála a vojenského velitele v naší armádě. Jeho příběh byl mimo jiné tématem mého úplně prvního videa, na které naleznete odkaz v pravém horním rohu. Vojcechovský si pak Janouška také velmi pochvaloval. Kromě změny velitele však v Janouškovi začíná klíčit i nápad, který se rozhodne naplnit příští rok. V roce 1936
se totiž Janoušek rozhoduje opět k velmi nezvyklému kroku. Ve svých 42 letech se rozhoduje začít opět studovat. Nastupuje na Karlovu univerzitu ke studiu meteorologie a geofyziky. Brzy na to je povýšen do hodnosti brigádního generála. Hlavní důvod, proč Janoušek nastoupil na studia, má svou velkou logiku. Vojenské letectvo v té době totiž nebralo příliš zřetel na počasí a piloti samotní jej velmi často podceňovali. Janoušek chtěl tak poznatky získané studiem aplikovat v armádě. I proto mu ministr národní obrany František Machník povolil na studium nastoupit. Během studia Janouška také zasahuje jedna z důležitých kapitol našich národních dějin. Září 1938. Stává se jak jinak velitelem letectva první armády, které velel generál Vojcechovský. Ten Janouška následně po mnichovské zradě a demobilizaci armády hodnotil takto. Osvědčil se velmi dobře. Je energický, iniciativní a rozhodný. Mnichov nesl Janoušek jako velká většina vojáků z povolání a vlastně i jako většina obyvatel naší země velmi nelibě. Až do okupace a vzniku protektorátu Čechy a Morava funguje na svém postu v Praze. A zde bych ukončil první díl mého povídání o Karlu Janouškovi. V příštím díle se podíváme na jeho osudy v protektorátu Čechy a Morava, společně s ním absolvujeme jeho útěk na západ a následně celou jeho účast v našem vojsku ve Francii. Máte se tedy rozhodně na co těšit. Zažebrám teď ještě tedy o like, odběr, klikněte dole prosím na zvoneček, abyste dostávali upozornění na všechna má nová videa a žádné vám tak neušlo. Poprosím také o sdílení mezi vaše přátelé, rodinu nebo různé historické skupiny. Také ještě chci poděkovat všem, kdo mě finančně podporují. A kdyby náhodou někdo z vás chtěl nějakou tu korunku přispět na fungování tohoto kanálu, v popisku najdete odkaz na startovač, PayPal nebo číslo mého účtu. Případně by teď na spodní straně obrazovky měla vyskočit taková tabulka, která se už ve videu objevila nejspíše několikrát, kde uvidíte QR kód, který můžete jednoduše naskenovat do mobilní aplikace typu George, Creditas a tak dále a můžete mi tak, pokud chcete, jednoduše poslat nějaké to dýško na mou podporu. Díky tomu budu poté moct nakoupit lepší vybavení, jako například tyto klopové mikrofony, nebo knížky. Mimochodem právě před chvílí jsem se vrátil ze zásilkovny, kam mi přišla tato krásná kniha o mládí Winstona Churchilla, a pak také tahle tam, poněkud větší bichle, což je kronika československých legií ve Francii a byla vydána v roce 1930. Všechny tyhle věci samozřejmě potřebuji buď k zlepšování nebo vůbec vykonávání mé tvorby. No a co víme, třeba v budoucnu si budu moct dovolit i vlastní studio, kde budu už konečně moct rozjet tvorbu opravdu na plné obrátky. Ještě jednou, tedy díky všem, kdo mě sledují a komu se má tvorba líbí. O malinko větší dík pak patří všem, kdo se rozhodli mě nějakým způsobem finančně podpořit. Moc si toho vážím. U příštího dílu povídání o Karlu Janouškovi, tedy ahoj. Loučím se s vámi já, Lukáš, jsem historický dobrodruh a vy nezapomínejte, že znalostí není nikdy dost.